Dobrý den, vážení přátelé. Jmenuji se Lucie Schneiderová, pracuji na České obchodní inspekci v pozici vedoucí oddělení technické kontroly na Ústředním inspektorátu v Praze. Připravila jsem si pro vás přednášku Dozorová činnost České obchodní inspekce v oblasti elektrických vozíků podle strojní směrnice. Elektrické vozíky, které jsou používané zejména zdravotně postiženými. Elektrické vozíky bychom rozdělili na tři části. Jsou to zdravotnické prostředky, strojní zařízení a vozidla pro provoz po pozemních komunikacích. Zdravotnické prostředky spadají pod jiný dozorový orgán, kterým je Státní ústav pro kontrolu léčiv. Vozidla pro provoz na pozemních komunikacích spadají pod Ministerstvo dopravy. Všechno ostatní, co nespadá pod tyto oblasti, spadá pod strojní směrnici a tedy pod dozor České obchodní inspekce. Dělení elektrických vozíků je velmi dobře rozděleno v této tabulce, která se uvádí i v brožuře, která samozřejmě je vyvěšena přístupná spotřebitelům a i teda výrobcům a jiným hospodářským subjektům na stránkách UNMZ, kde máte pěkně dělení, jak ty vozíky jsou a kam zařazovány. Teda podle těch příslušných směrnic a podle příslušných nařízení vlád. My jako Česká obchodní inspekce provádíme dozor nad elektrickými vozíky jako strojními zařízeními. Tyto vozíky vždy musí být označeny označením CE, které vidíte vpravo, což je konformita European. Jsou to dvě soustředné kružnice, které jsou vlastně v rámci té rastrové tabulky zmenšovány nebo zvětšovány. Pokud byste na vozíku viděli označení, které je vlevo, tak toto označení není správné a už by mělo být prvním návodítkem k tomu, že k takovémto vozíku byste neměli mít důvěru. Pokud si půjdete kupovat vozík, tak samozřejmě ze všeho nejdůležitější jsou získané informace, které k tomu vozíku máte. Ty informace na tom vozíku musí být přímo na tom výrobku, neměly by být nikde v další průvodní dokumentaci. To znamená, přímo na tom vozíku musí být buď přímo na výrobku, anebo na štítku pevně k němu připojeném označení CE v té správné grafické podobě. Dále tam musí být uvedeny v podobě snadno srozumitelných symbolů a piktogramů další informace ohledně provozování toho vozíku. Dalším bodem musí být tyto informace v úředním jazyce, musí být jednoznačné a srozumitelné. Značení na strojním zařízení musí být viditelné, čitelné a nesmazatelné. A na strojním zařízení musí být rovněž uvedeny informace podstatné pro jeho bezpečné užívání. Většina těchto informací jsou známé piktogramy, které se dají dohledat i na internetu, takže vždycky bych doporučovala před zakoupením toho vozíku informovat se, to je nejdůležitější věc, kterou potřebujete vědět. Informace, protože samozřejmě kupujete si drahou věc, kterou budete používat a mohlo by se vám stát, že vlastně ji nebudete moc užívat správně, tak jak máte. Další informace, které musí být na tom vozíku, a ty jsou z hlediska ztotožnění toho výrobku, v případě, že by se vám něco s ním nebo s vámi stal nějaká nehoda, úraz, případně by vám ten vozík se zničil, tak je potřeba, aby byla možnost dohledat toho, kdo vlastně má za povinnost ten výrobek uvádět na trh jako bezpečný. Ty informace jsou obchodní firma a úplná adresa výrobce, po případě jeho zplnomocněného zástupce. Dále je to označení toho strojního zařízení, to znamená název, jak se to jmenuje, jaké to má číslo. Označení série nebo typu, dále výrobní číslo, teda pokud existuje, ne vždy úplně tam musí být výrobní číslo. Stává se, že někdy máme pouze sériová čísla, případně jenom typová čísla. A rok výroby, ve kterém byl ukončen výrobní proces.
Tady určitě vidíte, všimli jste si té červené věty, která je až dole, která je pro vás asi velmi důležitá, protože ne všichni jste schopni s tím vozíkem jezdit na takové vzdálenosti, abyste to zvládli sami a využíváte samozřejmě veřejnou dopravu. A v té tabulce, kterou jsem tady já prezentovala a která je v té brožuře na těch stránkách Úřadu pro normalizaci, meteorologii a státní zkušebnictví, jsou právě uvedeny hmotnosti a ta hmotnost musí být vyznačena i na tom vozíku. Je to z toho důvodu, že pokud překročíte tu správnou hmotnost, kterou vám povolí ten přepravce, tak se vám může stát, že vás ten přepravce skutečně nenaloží. A pozor, je to samozřejmě, ta hmotnost se počítá se vším, co na tom vozíku máte. To znamená, pokud byste třeba jeli i s nákupem, tak ten nákup se do té hmotnosti celkově spočítá. Samozřejmě dalším důležitým bodem pro tu přepravu jsou i rozměry toho vozíku. A jak jsem říkala, zase je to uvedeno v té tabulce, ale toto jsou věci, které předpokládám, budou předmětem přednášky kolegů, který mají zdravotnické prostředky na starosti. Dalším dokumentem, který je poměrně důležitý a který si myslím, že byste v rámci případného prodeje si měli vždycky pečlivě zkontrolovat. A pokud čemukoliv nerozumíte, tak určitě se na detaily doptat toho výrobce, toho prodejce, protože ne všechny ty informace vám musí být poskytnuty v tom návodu, ne všem informacím můžete rozumět, ne všechny informace, které tam jsou, bohužel, nemusí korespondovat s těmi údaji, které jsou na tom výrobku. Je vždycky dobré, pokud budete si kupovat tuto věc, která samozřejmě je v rámci 10 tisíců, to není věc za 500 korun, tak je vždycky důležité chtít u toho prodávajícího informace. Informace v písemné formě, které jsou v návodu k použití. To znamená, že musí být samozřejmě, pokud je to v Čechách, v českém jazyce, musí zahrnovat předpokládané použití toho strojního zařízení. Tady se právě můžeme dostat k tomu, že vy si budete zakupovat vozík, který vám bude prodejce tvrdit, že je to zdravotnický prostředek a vy se tady dozvíte v tom návodu, třeba kdy tam bude upozornění, že se nejedná o zdravotnický prostředek. Nebo případně budete chtít kupovat výrobek, který chcete používat na pozemních komunikacích a to je teď oblíbená věc, s ohledem na současný elektroprovoz, ať už jsou to elektrokola, elektrokoloběžky a tyto elektrovozíky, že jsou tyto výrobky nabízeny k použití na pozemních komunikacích běžně a svým charakterem i takto samozřejmě vypadají. Ale potom v tom návodu se dočtete malou, drobnou větu. Tento výrobek není určen k použití na pozemních komunikacích. A tím se dostáváte potom do kolize, když tento výrobek na těch pozemních komunikacích budete používat. Protože samozřejmě ty schválené vozíky, které jsou pod tím ministerstvem dopravy jako výrobky určené pro provoz na pozemních komunikacích, jsou vybaveny světly, brzdou, zadními světly a tak dále, dalšími takovými technickými záležitostmi, které ty obyčejné vozíky nemají. Já vím, že někdo to může řešit nějakou vestou, kterou vozí. Viděla jsem i na silnicích vozíky, chápu, že ne vždy teda se jde vyhnout, ale pokud budete chtít jezdit po chodníku, pokud budete chtít používat ten vozík pouze mimo, je vždycky potřeba si zjistit a mělo by to být v tom návodě a pokud to tam není, skutečně to chtějte vědět, za jakým účelem ten výrobek je použit. Samozřejmě dalším dokladem o tom, že ten výrobek, který teda vy si budete kupovat, je nějakým způsobem povolen k prodeji na trhu v rámci Evropské unie a schválen, když bych tak řekla, je dokument, který se jmenuje ES prohlášení o shodě. Toto ES prohlášení o shodě musí být součástí návodu, případně v návodu na ní musí být odkaz, a ten odkaz ukazuje na dokument, který musí být tomu výrobku přiložen. Pokud tam takovýto dokument není,
buď si jej vyžádejte do té doby, než uzavřete kupní smlouvu, a nebo případně bych od takového výrobku radši šla pryč a šla bych do jiné prodejny a zjistila bych si ty informace teda někde jinde, protože toto je dokument, který prokazuje, že ten výrobce provedl nějaké úkony, splnil nějaké bezpečnostní požadavky předtím, než ten výrobek uvedl na trh. Dále návod k použití musí samozřejmě odkazovat na údaje o výrobci a splnomocněném zástupci. Zase tady jednoduchá kontrola, zkontrolovat, zda to, co je v návodu, je i na tom výrobku, zda se to shoduje, protože taky se nám stává, že se to neshoduje. Označení strojního zařízení, obecný popis strojního zařízení, nákresy, schémata, popisy, vyzvětivky nezbytné pro používání, údržbu, opravy strojního zařízení a pro kontrolu jeho správného fungování. Tady bych právě poukázala na to, že se jedná o výrobek, který jeho pohonem jsou baterie, takže samozřejmě byste tam měli mít popsáno, jakým způsobem nabíjet, skladovat, kde můžete ten vozík vlastně nechávat, jestli ve společných prostorách domu, jestli ho máte mít venku, kam si můžete všechno uložit případně, protože samozřejmě určitě jste teďka zaznamenali v médiích, kdy teda vyhořel dům nějakého německého podnikatele právě proto, že si nabíjel baterii do elektrokola. Předpokládá se, že nesprávným způsobem. Použít správné nabíječky. Dále jsou tam výstrahy týkající se nepřípustných způsobů použití. To je to, kdy a kam a kde můžete ten výrobek používat. Tady bych chtěla upozornit na jednu věc, a to je ta, že vozíky, které se pohybují rychlostí vyšší než 6 km v hodině, nemají co dělat na chodníku. Teď nemyslím, že mají konstrukčně vyšší tu rychlost, to můžou mít, ale vy po chodníku nemůžete jezdit víc jak 6 km v hodině. Protože pak už je to samozřejmě nebezpečné pro ty chodce. A to si leckdo neumí uvědomit, že ten náraz případný, když teda někdo jde po chodníku a nedává pozor, vy se nevejdete, může být i teda fatální. Pokyny k uvedení do provozu a používání strojního zařízení, údaje o dalších rizicích, která zůstanou navzdory přijatým opatřením. To jsou informace o tom, že teda ten výrobek byl nějakým způsobem odzkoušen a testován, ale vy ho můžete používat pouze za nějakých daných předpokladů, které jsou stanoveny v tom návodu. A případně teda, ono toto je spíš obecné, ale pokyny týkající se ochranných opatření, respektive ochranných pomůcek, to znamená, že pokud byste jeli na tom vozíku, měli jste ty vozíky, které jsou samozřejmě rychlejší, takže byste měli nosit nějaké ochranné, osobní ochranné prostředky, helma, rukavice, předpokládám. Asi takové shrnutí, které bych chtěla v tomto případě říct. Informace. Všechno, co vy zjistíte o tom výrobku před tím, než si ho koupíte, je lepší, než když zjistíte, až když si ho koupíte. A následně byste ten výrobek měli reklamovat, případně uplatňovat nějaké odpovědnosti, případně podávat podání k šetření na klamavé obchodní praktiky z České obchodní inspekci. Protože ono prokázat to, že jste si v prodejně řekli, co vám řekl podnikatel a co jste se vy mu na to odpovídali, je velmi těžké prokazovat. Proto doporučuji při výběru prostudovat ten návod. Pokud vám není jasné, požadovat i další informace od toho prodávajícího a úplně klidně mu říct, já nejsem technický typ, nejsem schopen to úplně pochopit, můžete mi to vysvětlit, můžu se zeptat na to, protože to jsou opravdu věci, které jsou nutné k tomu, abyste si zakoupili ten správný výrobek, který budete moct používat a budete samozřejmě s ním spokojeni.
Je nezbytné, abyste si zjistili, o jaké zařízení jde, zvážit ty technické parametry, to už jsem říkala na začátku, tedy abyste se i s tím vozíkem vešli tam, kam potřebujete. Pokud ho potřebujete teda převážet hromadnou dopravou, ať už jsou to vlaky nebo autobusy, abyste měli vozík takový, který vám teda ta plošina, která je primárně montována do těchto přepravních zařízení, aby vám ho uzvedla, aby teda jste nebyli vykázáni z těchto přepravních prostředků. Já bych jenom tady chtěla naposledy vám ukázat v případě, pokud byste skutečně měli nějaké problémy s takovými výrobky, které byste si zakoupili a vykazovali by určité nedostatky, tak se můžete obrátit na místně příslušní inspektoráty, které jsou v Praze, v Ústí nad Labem, Hradec Králové, Ostrava, Brno, Budějovice, Plzeň. Ústřední inspektorát, teda jak vidíte, sídlí v Praze. Ale tam samozřejmě, pokud si podáte přes podatelnu nějaký dotaz nebo podání, není problém, abychom vám nějakým způsobem odpověděli. Za mě je to asi všechno. Já bych vám chtěla poděkovat za pozornost a budete-li mít jakékoliv dotazy, tak samozřejmě na webových stránkách České obchodní inspekce je podatelná a jsou tam tam si můžete váš dotaz podat, buď přímo elektronicky, případně písemně, anebo případně se můžete obrátit přímo na ty konkrétní inspektoráty, kde teda jste výrobek zakoupili a kde byste měli nějaký problém. Děkuji.